Čau párce, já vás zdravím u novýho videa. V dnešním díle se budeme věnovat opět barevnému autíčku, což je tady projekt Harlequin. Low budget projekt. Zatím se mi to, no moc se mi to nedaří, držet to jako low budget, protože jsem tam chtěl prostě věci, které low budget nejsou, ale povedlo se mi je sehnat za dobrý peníze, si myslím. Hodně toho, nebo většina těch věcí je teda z Německa, kde jsem to vydražil, na eBay a tak, prostě jsem to scháněl v Německu. A pak ty nějaký ty větší věci, prostě, které se nedají poslat, nebo je to těžší, tak jsem je sehnal tady u nás za taky dobrý peníze, hodně, jako velká paráda zatím. A je tady i podvozek, už nějaký na to. Ještě jsem nevyřešil kola, to ještě furt řeším, ale tak nějak všechno na to auto je sehnaný, je to ready a čeká to na vyvaření. Takže se do toho pustíme, já vám to tady ukážu. Ještě teď jsem si to přesunul takhle sem, jo, tady prostě, já jsem tam ukazoval, jo, že tam jsou prostě dírky trošku. Trošičku tady si to bude muset fiknout asi tady. Tady už jsem koukal, že to bylo jako opravovaný. Jo, ale se to bude vidět, ale to asi nezavostří. No, ale prostě tady to bylo dělaný, jo, určitě. Teď jsem tady šahal dovnitř, tam se to vypadá jako v pohodě, tady v tom tom. Akorát se tady vysypala hlína. Posledně jsem to teda jako vyházel celý. No, že to vypadá takhle, nic moc. Ale jezdí to, ještě jsem řešil teda, dělal jsem si tady nějaký věci na karoserii, což tady je jeden jediný důlek, jinak tomu nikde nic není, což jako nechápu. To jsem se spíš divil. A nepodařilo se mi ještě sehnat kapotu v barvě. Ono to bude víc takový složitější asi s tou žlutou, takže přemýšlím, že seženu nějakou, která není takhle sežraná a prostě ji nalakujeme, protože tady ta je sežraná fakt jako hodně. Je to teda tady ze spoda, ale tadyhle s tom, tady už by to šlo vidět jako dost, takže tady má cenu ani nějak jako zachraňoval nebo to, prostě seženu novou a nalakuje se. Já bych si chtěl udělat jako nějaký lakovací box takovej, aby tam zajelo to auto, protože ty prahy se budou muset nalakovat tohle, tak to nechci dělat tady, aby to tady bylo úplně celý zaprášený od toho prachu. Objednal jsem si už pistoli, že jo, z Alíku. Low budget prostě. Takže jsem na to sám zvědavý, jak se to povede. Protože tohle se auto má být takový návrat jako k těm začátkům, že jo. Kdyby jsme stavili, protože hodně lidí teda odsuzovalo to, že jsem postavil šestku, že to bylo jako moc drahý a tak. Takže nebojte se, mě baví starý auta, já bych se k tomu chtěl vrátit. Ta šestka, já jsem si chtěl prostě vyzkoušet, ale víc mě baví takovýhle auta a do budoucna určitě mi ta šestka nezůstane. Chtěl bych nějaký prostě starší auto. Jo, určitě nějaký lepší zase, ne už Volkswagen, něco jiného. Ale to se dozvíte třeba někdy v průběhu, no. Pravděpodobně s tím odjezdím ještě další rok a pak to třeba na inzeru uvidím. Fakt nevím. Jo, je to takový, že se mi plno věcí motá hlavou. Teďko je priorita udělat tohle. Tady si můžeme všimnout, že tady by měly být červené dveře, které jsem taky sehnal už, jo. Na obě dvě strany, protože ty jsou zase chycený na té druhé straně. Takže to už jsem taky sehnal a jedna věc mi tady chybí. Tu mám doma, tu jsem si vzal domů. A to je prospekt na Harlequina, já vám to přinesu příště, když se na to vzpomenu. No, takže to jsem to teda pěkně vymnul, že jsem to nevzal sebou. Dostaneme se teda k těm věcem, začneme tady těma věcma. Sehnal jsem tady u nás na Bazoši díly z Harlequina. Já tady mám jenom jednu teda sedačku, jo. A to je ještě tady z toho, ale já ho mám hozený, že jsem to prostě nechtěl vyndávat celý, že to tam je zaházený, ten intr. Tak jsem sehnal interiér ještě druhý. Vlastně z Harlequina, pan si stál zatím, byl docela dost nepříjemný a stál si zatím prostě, no hele. Byli to zvrakáče týpci, jo, takže fakt a pražáci ještě k tomu. Takže fakt byli nepříjemný jako na mě. Já jsem totiž chtěl kupovat mlhovky, já jsem chtěl mlhovky hrozně, jo, na to polo, protože se mi to tam líbí. A ona byla vlastně jako rozkřáplá, tam ta jedna, ale to jsem nevěděl, protože ona byla rozkřáplá jako tady. No a ten nárazník vypadal zhruba takhle, možná ještě hůř. A on za něj chtěl snad 3000, jo. Říkám, to se zblázním, jako ještě za prasklou mlhovku.
Jako jo, a to, a ta jedna tam vůbec nebyla. Tady za to zhruba chtěl jako 3000, jsem myslel, že jako, že se posral. No, takže byl takový už nepříjemný od té chvíle. No, ale vzal jsem si ten Inter, protože už jenom, že to jsou ty polosporty, tak prostě to má tu cenu stají s tím vzorem, že jo, ono to je stejný z trojky Golfa, z edice Joker, a akorát to nejsou ty anatomy. Takže ten jsem si vzal, ten tam mám, takže přehodím spolu jezdcou, která je dobrá, sice to je, kdyby v tom jezdil Yeti, protože to je od nějakého psa nebo co, tak to přehodím, vypere se to a bude to dobrý. Tak bych se teda dostal k tomu, to jsem sehnal tady kousíček, tyjo, kde jsem pro to byl? No nikde za Teplicema. U borce, jako mi vypadlo jméno, ale bavili jsme se hodně v pohodě týpek. Já, jestli to sleduješ, tak moc krát děkuju. Nechal mi to za krásný peníze, ještě s těma dveřma plno věcí, tadyhle to vlastně z toho červeného. A paradoxně, nebo díky bohu, je to ta červená barva, co tam má být, ta flash rod. Takže mám dveře, nevím, jestli už jsou potřeba lakovat, na to jsem ještě nekoukal, ale aspoň nebudu muset lakovat ty vnitřky, jo. Takže se jenom z té pohledové strany se nalakujou. Takže to mě potěšilo. Jsou tady ty mřížky teda oboje dvoje. Zadní vrata, tady bylo křídlo, ale tohle je to nejmenší tady to, zabodnout, jo. Protože jsou hezký, jsou nesežraný ty vrata, takže kvůli tomu jsem si jaký vzal. Pak v tom autě byly koberečky, takovýhle gumový. Ale proč jsem si je vzal? To jsem nevěděl, ani když jsem si je bral. To jsem zjistil až tady v garáži. Jo, tady vám to ukážu, kde to je. Tady dole. Jo. Takže proto jsem si je vzal, protože jsou fakt hezký. A jsou originál, no. No texácký, takže já jsem za to rád, že tam teda, že mě nechal. Jo, takže tadyhle to celý plus ty dveře, ještě koberec vlastně a nějaký plastíky, tak to bylo za 2000 korun. Moc krát děkuju, to mi ulehčilo plno práce s tím scháněním a tak, takže ještě jednou velký dík. No a pak se dostáváme tady k těm zajímavějším dílům, jo. Tady je druhá ta vlastně ovládání na ty mlhovky, tady je druhá mlhovka a jsou to Origo Heláče, jo, ještě nezničený, takže přemýšlím, že je možná rozlepit, nevím, jestli to budu dělat, jo, ale že bych je rozlepil, vyčistil bych je celý. Tyva, a možná bych udělal ty vnitřky, tadyhle z toho, zase na černo. A jenom by byla ta parabolka tam, to by nemuselo být špatný. Uvidíme. Potom jsem tady sehnal, to byl úplně ten první volant, tyvo, který jsem to. Já jsem chtěl toho Benettona, ale to jsem nemohl sehnat tenkrát. Nebo tenkrát, no to je, no je to tak měsíc zpátky. Takže jsem sehnal tadyhle z toho Rajda. Dino. Jo, takže toho tady mám. To možná asi na inzeru nebo něco uvidím. Ten je jako taky hezký. Jo, ale víc mě bavilo tohle. Tohle teďko nevím, já vám sem budu psát, já se musím kouknout, kolik to stálo. Něco si pamatuju, něco ne, jo. Tenhle sem volant mě vyšel, ten Momáč, ten Benetton. Ty vole, asi na 90 euro, mám dojem. A nádherný stáv, jo, teda. I s nábou, takže tady lehce ta zelená a je taková to, ale jinak jako parádní stav. Tady jsou pásy, ale, nebo ty bych nechal převinout. Žlutá je dobrá, červená taky, modrá jakž takž, ale zelenou budu muset sehnat jinou. Tu bych chtěl víc prostě zelenější, jako je tady. Tohle je strašný, tohle je takový fosforový. Tohle to vyšlo jestli na 20 dolarů, mám dojem. Jo. Pak jsem si teda říkal, že by se mi líbilo nějaký rádio dobový do toho, jo. No tak jsem začal hledat, že jo. No našel jsem tady toho Blampiho Modenu. Hele, tady můžeš normálně to, když si budete chtít koupit třeba merch, jo. Nebudete chtít jít na danhanuš.cz. Tak tady můžu vám vzít normálně kartu a normálně to má terminál, jo, takhle. A můžu vám to zkásnout. Takže tohle se dobový rádio od Blampunktu. Tohle z toho červený je údajně hodně jako vzácný. To mně vyšlo, jestli nebudu kecat, jestli nějaký 60-70 euro. Já se ještě kouknu, já vám to sem hodím samozřejmě. Takže takhle, no a potom jsem si říkal, co kdyby mě to červený náhodou přestalo bavit, nebo se mi to tam nějak nebude hodit barevně k ostatním barvám, co s tím chci udělat. No tak jsem ještě našel
normálně kryt na tohohle blampunkta. No má originál ještě blampunkt, jo. To má zabalení. Takže to jsem našel a ten mě vyšel v aukci asi na 7 Eček. Takže to bylo úplně zadáčo. Potom tady mám Heli Color Magicy. Ty mám od Davida, ty jsem od něj dostal zadáčo. Takže moc krát děkuju Davidovi. Já vám nechám link na jeho Instagram, koukněte se dole. Má to zajímavý projekty VR6 Turbo a takhle. Takže mrkněte se. Ty jsem od něj dostal jako dárek, takže ještě jednou, Davide, moc krát děkuju, vážím si toho, ty to víš moc dobře a udělal mi to velkou radost, protože to můžu nakombinovat s těma druhýma. Potom, kdo si pamatuje, tak jsem scháněl řadičku Harlequin, už to zaostřilo. Moc krát bych chtěl taky poděkovat vlastně klukovi, který mě sleduje, mi psal na Facebook, že mi jí pomůže sehnat. Nakonec jí sehnal v Polsku, protože s Polákama já se neumím domluvit nějak moc. On věděl, jak to tam chodí, tak mi sehnal a poslal mi. Takže moc krát děkuju. Já jsem vozil dlouhou dobu v autě lísteček s tím tvojím jménem, abych chtěl aspoň poděkovat, ale za boha nemůžu ho najít. Já jsem totiž čistil a asi jsem to vyhodil s ostatníma papírama. Jsem trošku bordelář, ale určitě ten, kdo mi to poslal, tak bude vědět. Takže moc krát děkuju. Ale byl jsem z toho překvapený, já myslel, že je v něčem special. Je vlastně special jenom tady lens v tom, že tady nápis Harlequin, jak je to úplně obyčejný. Já myslel aspoň, že je kožená, jo. Takže to je úplně obyčejný. Takže jsem přemýšlel, že bych možná sehnal ještě jednu tady lens. Tohle to bych z toho vydloub a nechal bych ji ošít jako barevně. To přemýšlím, že nechám udělat, aby to bylo takový custom celý. No a potom jsem byl v Drážďanech. Na jedný, jako, nebo našel jsem tam auto na díly a byla tam ABT maska, jo. To je docela problém sehnat v dnešní době na to polo. To polo je dost specifický, jako tadyhle z těch věcech. No a je to takový i zabarvičkovaný, jo. Ale to všechno jde udělat. Takže za tu jsem dával 70 euro, mám za to. No, 70 euro. Borka tam měla ještě křídlo, kamej, ne úplně to velký, takový malý. No za to chtěla 20 euro, jenomže už neměla čas ho sundat, tak jsme se domlouvali, že bych tam jako sjel potom, ale už mi pak neodepisoval, takže se to bohužel nekonalo, protože kdybych chtěl letit tu střížku. Potom jsem tady ze Slovenska sehnal od borce tadyhle ty modrý, ten setík. Hodně hezký hláče, takže ty půjdou dozadu. Zelený jsem tam nechtěl, protože zelený budou ty vrata, takže by to splývalo, ale tady do toho boku to bude vypadat asi líp, si myslím. Ve finále nejlepší by byly třeba fakt obyčejný červený, aby to bylo vlastně s těma barvama, že jo. No, ale uvidíme. Dobrý tohle to mít jako 100%. Hezký stav a ty, jestli vyšly na nějakých 110 euro, mám dojem. Teďka bych kecal, já se budu muset kouknout. Takže. A mám za to, že byly 110 euro i s tou poštou. Takže takhle, tohle to jsem sehnal a můžeme si něco málo vyzkoušet to tam zandat. To jsou, ježiš, já to tady mám celou dobu špinavý. Tak si vyzkouším aspoň ty světla nebo něco. Já si myslím, že by to nemuselo být špatný. Tak vyzkoušíme světlo, modrý a vyzkoušíme možná blinkry. No, bude to hezký, bude to fajn, bude to dobrý, bude to šťastný auto. A přemýšlel jsem ještě, že jak to bude barevný. Takže by se možná třeba nechal vytvořit tady nápis třeba jako v tom fontu jako Skittles, nebo něco takovýho. Skittlesničky prostě, jo. Si ještě musím nechat projívat, ale myslím si, že by to nebylo vůbec špatný. Co myslíte? Jo. Kdo ví? Pak jsem tady sehnal tadyhle ty lišty. Ty jsou z 6N2 Pola. Tady je ta druhá, takhle to vemu. A ty budou takhle sem a budou v barvě. Jo, je to lepší než tadyhle ty gumový. Ty budou v barvě. Zároveň takhle hezky. A tím, že budu měnit to okno přední, tak z 6N2 Ježiši.
6N2, tady si to můžete všimnout, jo, nemá kulatý okno. Takhle jako to má tady ta 6N1. Takže já to přehodím a dám okno rovnou s pruhem asi z té 6N2. Že jinak je to to stejný. Takže to jsem bral kvůli tomu a hlavně, že se to bude líp lakovat, no. Takže to vylakuju buď do barvy střechy, což by byla modrá, a nebo uděláme nějakou, tady by asi měla být zelená barva. Že tady není zelená, tak zelená barva by tady měla být, tady by se to křížilo. Takže to ještě jsem koupil, jinak asi jsem už na nic nezapomněl. Tady to bylo jenom takový. Ještě tady mám jednu věc, vlastně dvě věci. Bude to sponzor dnešního videa, já vím, že to zní blbě, jo. Ale chci vám to všechno objasnit, protože já jsem tomu hodně dlouhou dobu odolával. Až nakonec jsem úplně dal takovou částku, že mi to přišlo až nemožný, aby na to jako kejvli. Takže oni na to kejvli a tím pádem já teďko budu měnit jako celou techniku na natáčení, protože se stěžovali, že jo, prostě, že to nemělo ještě tu kvalitu, jakou by to mělo mít, že to neostřilo a tak, tak bych chtěl koupit nový sklo i nový tělo. Nestojí to málo peněz, takže jsem si říkal, že všechny ty peníze za dvě reklamy, který bude tady v tom videu a v tom následujícím, tak koupím kameru. Myslím si, že to snad přežijete půl minuty a zároveň to bude souviset s tím autem. Prověříme si podle Vinka tady nějakou historii toho auta, protože to já jsem nedělal. Tak teda mám tady si vyzkoušet Car Vertical. Vím, že to dělá každý, ale mě to samotného zajímalo, jak to funguje. Můžu vám říct hnedka zprvu, že u některých auto funguje a u některých to nefunguje. Vyzkoušel jsem si to na svých autech, o kterých vím jako historii. Dokonce jedno auto vlastně od koupě de facto, tak vím prostě od roku 2010, jak to s tím autem bylo, takže podle toho si to můžeme ukázat. Teďko, jelikož jsme ve videu o Polu, tak si ukážeme Polo, jo. U těch starých aut to prostě tolik nefunguje, protože nebyla asi taková databáze. Ukážu vám to, že to nikdo není odcizený. Počty kilometrů to tady ani není, protože v Česku to ještě ani nebylo. V Německu nevím, proč to nemá databázi. Takže o tom autě, vlastně, kdybych si to zaplatil, tak vůbec nic nevím. Jo, vůbec nic. A to je špatný, že vám to ani neukáže, jestli to ví aspoň kilometry, jestli to ví, jo, nějaký nehody nebo takhle. To vůbec vám to neukáže, to je velká škoda. Takže prostě byste vyhodili peníze za nic. V mém případě třeba tady u Pola. Takže to nejde dohledat vůbec. Možná kdybyste šli třeba do VVčka, tak vám něco vyjede, to ještě můžeme potom zkusit v nějakém videu. Já jsem tady měl Cadillaca a o tom opravdu vím jako v celku hodně z té historie. Opravdu od toho roku 2012 nebo kolik, tak vám to tady ukáže od 2009, kdy to bylo nový, tak vám to ukáže kilometry. Tady třeba mě zarazilo, nevím, jestli to zaostří, jo, tady vidíme, že to má 103 000, 056 a tady pak 101, 405, nevím proč, jestli to bylo na nějaký evidenci nebo na něčem, protože se to přepisovalo z leasingu. Tak jestli tam udělali třeba chybu, jo, že to šlo jakoby dolů a přitom to stočený jako nebylo, tady je zase 101, 213. Takže to je taková chyba, nevím, může to být na technický, když se blbě kouknou nebo tak. Takže tady to fungovalo jako velice dobře. Počet odhadovaných kilometrů k dnešnímu dni je 192. K dnešnímu dni to má 190, takže tohleto jakoby by tak nějak sedělo. Potom tady jsou další registry a to je poškození. Takže v roce 2013 to auto bylo nabouraný na předek. Ukáže vám to vlastně tady, kde všude to bylo jako ťuklý a odhadovanou cenu té opravy. V roce 2013 to bylo 2 roky starý auto, nebo 3. Takže ta škoda, když byly poškozený přední nárazník, vlastně dveře, nárazník zadní, tak to odpovídá. Potom tady byl další záznam, že to bylo odřený. Tohleto, jo, toto vím, že to bylo odřený, to auto. Takže tady byl poškozený přední nárazník, což by sedělo.
To samý potom, tady zase 2015-06, bylo poškozený, zase napředek to bylo lehce opřený, to auto, což jsme si i říkali o té kadyně v tom videu, že to nejspíš bylo opřený napředek, takže to by taky sedělo, jo. Odhadovaná škoda prostě 5 až 10 tisíc korun, takže na tom autě to je jenom prostě fakt třeba nárazník a to je vlastně všechno. Jo, já si tady myslím třeba, že u těch novějších aut, kdybyste si kupovali třeba novější auto nebo to, tak je to lepší si to takhle prověřit. Aspoň víte, jestli to bylo bouraný nebo nebylo, jak moc to bylo bouraný. Kolikrát tam jsou třeba i fotky, k tomu se pověnujeme třeba v dalším videu, v prodejním bazaru nebo takhle, tak to všechno vlastně to dokáže, což si myslím, že je fajn. Ale jestli si budete kupovat nějaký starý auto do roku 2000, tak bych počítal spíš s tím, že to nedohledáte. Prostě ten systém ještě nebyl tak promakaný a je to spíš na ty novější auta, kde je všechno online už. Takže si myslím, od toho roku 2010 už by to mohlo být. Vnímal bych to jako výhodu v tom a proč bych měl využít teda tady tu službu, když bych si kupoval novější auto, 2010 vejš. Zaplatil bych si to, abych věděl třeba, jestli to bylo stočený, jestli to bylo bouraný, to auto. Jo, kdo se v to nevyzná, třeba jako člověk, který dělá auta, tak pozná, jestli to bylo lakovaný nebo ne. Ve většině případech teda, ne po každý. Samozřejmě se někdo může splít. Pro toho, kdo se v tom neorientuje, si myslím, že to je dobrá služba. A když si pořizujete auto za nějakých třeba 200-300 tisíc, není to málo peněz. Prostě šetřej na to ty lidi hodně dlouho a myslím si, že za 4 kila nebo 5, kolik to stojí, prověření těch kilometrů, toho stavu toho vozidla není tolik v určitý ceně, takže to už je takový zanedbatelný. Když bych si šel kupovat auto, tak bych to asi zvážil, jestli bych to udělal. Říkám, zvažoval bych to u auta, který je 2010 vejš, nebo mladší spíš, abych to řekl správně. A když by to bylo starší, tak bych asi tohle to vůbec neřešil. Takže doufám, že mě nezabijete za to, že jsem sem dal takovouhle reklamu. Já si myslím, že pro nikoho by to mohlo být užitečný. Přece jenom se pohybujeme v těch autech, ale jak můžete vidět, nebudu vám říkat, že je to jako skvělá služba, když třeba Opelu mi to nic nenašlo. Takže zas tak skvělý to není, ale je to na úkor toho, že je to zase starý auto a spíš si myslím, že je to mířený na ty auta, které jsou novější, které teďko jsou v oběhu. Akor třeba na auta, které jsou speciálně dovežený třeba z Ameriky, protože tam ten systém mají líp udělaný a teď jsem si začal všímat, že hodně lidí tahá auta z Ameriky jako novější, protože tam to kupují z těch Copartů a tadyhle z těch aukcí a je to za hodně dobrý peníze, ale většinou ty auta jsou prostě odepsaný pojišťovnou, lidi to sem dotáhnou, opravějí to a pak to prodávají jako nebouraní, což jste si u nějakých kolegů třeba z YouTube mohli všimnout. A to bylo skvělý video. A takže jako za mě tohle je fajn, pokud si kupujete teda nějaký novější auto, ale pokud zvažujete nějaký starší auto pod 2010 rok, tak si myslím, že to nemá cenu. Takže tolik tady k té spolupráci a teďko teda zpátky k Polu. Takže doufám, že jste to přežili, já vím, že tam plno lidí bude nadávat opět, jo. Ale prostě já za to můžu koupit pro vás lepší obraz, aby se vám líp na to koukalo, mě aby se líp dělalo, takže si myslím, že je to win-win pro obě strany. I cannot fuck with these red guys, dripping on and she baptized. Taking her back by her ass, I think she in love with my cat size. Put her there all like bad vibes, been giving her cash, boo. Don't get a hobby, counting these racks in my pastime. Got back on me, take a champ, female out of tragedy. My bitch, she look a master bitch, I'm in a jar like a cavity. If Trump asks me questions, ain't telling shit. I just don't get to the Benjamins. Hoši, okamžik pravdy, jestli to funguje. Našel jsem tady, už i předtím jsem to říkal, CDčko. Bushido nebo kdo to... Ne, Sido, jo. Nějaký německý rapper, to je, já to jako znám, ale... Otočíme, ježiši. Ale funguje, hele. No, nic posledně nenaladím.
To nevadí. CDčko tam není, takže zkusíme. Track my record! Record! On ne... Ty vole, pozor, ale to hraje. Normálně to hraje. Pretty chick or white girl. It's only one problem, only one problem. Racism be like a pet, cause everybody got one. It's toxic to pull you over flashlight. Not one for telling stories much, but this what happened last night. The crowd goes crazy, crowd goes crazy. Knowledge is a weapon, homie, you pushing up daisies. My ladies, handle me properly like Mercedes. It's crazy, drilling me doper just like the 80s. The crowd goes crazy, crowd goes crazy. Prison pistols, homie, listen, you don't wanna play me. The crowd goes crazy. No hele, takže to vypadá takhle. Rád nevím, jestli tady budu muset fiknout tohleto. Jo, protože tady přesto to nedostane. Já si myslím, že by to tam mělo jít jako takhle nasadit, aby to drželo ten spodek. Takže to budu muset říznout tady. Ale ještě se radši kouknu, abych tady něco neříznul zbytečně, ale tady to je tady stejně k ničemu. Jo, jinak je to pěkně celý sežraný tady. No, pěkně sežraný tady celý. Jo, asi nepůjde vidět. No, ale takhle bychom to teda měli. Já to tady asi rovnou fiknu, ale já tím přemýšlet nebudu. Dám jich tam rovnou. A teďko tu mám další věc, ještě jsem říkal, že tady mám podvozek, takže mrkneme se na to. Já teďko nevím, který to je. Jak si můžete všimnout, mám tady tři krabice, jo. A jedna z těch krabic je pro vás, nebo spíš pro nikoho z vás, takže si uděláme ještě soutěž o to. To si uděláme v dalším videu, ale mám tady takovýhle podvozky. Hnedka já to vyndám a řeknu si k tomu víc. Tím, že je to i low budget projekt, takovej, jo, v uvozovkách, ještě nemáme kola, možná tím se to vyhoupne vejš, já fakt nevím. A chtěl bych to držet fakt tak jako v normálních částkách, aby to auto vypadalo dobře, ale aby to bylo za málo peněz. Proto tam dávám i takovýhle podvozek. Já když jsem to rozbalil, tak jako hele, žluťák, ale když si to vemu, ještě jsem to neměl teda na autě, jo. Ale lidi, co na tom jezdili, tak říkali, že je to stejný jak jom. A takovýhle podvozky, jo, THčko a podobně. To zpracování je vcelku hezký. To se mi líbí. Jo, tohle je teda Apollo. Je to tady ten dvojten, jsou k tomu samozřejmě klíče, všechno. Takže to půjde na Apollo. Tak si myslím, že na to auto, který vlastně pojede párkrát jenom, tak je to úplně dostačující. Na denní ježdění bych to asi nevolil, určitě to bych zvolil úplně jiný podvozek, ale to, že prostě to jenom potřebuji schodit dolů, aby se to dostalo z místa A do bodu B, tak tady není co řešit. A hele, ruku na srdce, kolik z vás by na takovýhle auto, který už je moje několikátý, koupilo no, nebudu říkat airlift, protože na to se nadávali, vůbec nechápu proč, protože já si myslím, že z těch lidí, kdo na to nadávali, tak v tom životě nejeli, nebo na tom podvozku nikdy nejeli. Nevědí, čeho je to schopný, protože na tom závodějí normálně jako závodní, jako auta, driftáci, všechno na tom vzduchovém podvozku, elektronicky řízeným, takže to nejdřív si o tom něco zjistěte, pak něco pište. A prostě, hele, jak jsem říkal, na normální ježdění, na denní ježdění bych tohle z toho asi nevolil, ale na auto, kterým se pojedete projet jednou za měsíc třeba, si myslím, že je to úplně jedno. A prostě tohle má být low budget projekt, takže proto jsem to bral. A máte tady takhle balení, je to teda Max Speeding Rods značka, přišlo to z Německa, hele, bylo to tady hrozně rychle. Já jsem to vzal i na tu dvojku, jo,
Takže proto tady mám tři krabice, jedna je na dvojku a druhá je taky na dvojku. Protože hodně z vás teďko řeší dvojky, podvozky a tohle z toho, tak jsem si říkal, že jsem rád, že na mě koukáte a aspoň něco takového bych vám chtěl dát, jako buď můžete si s tím udělat, co chcete, kdo to vyhraje. Buď si to dáte na auto, nebo to prodáte, nebo já nevím, uděláte si z toho nějaký držáky třeba, jo, nějaký do garáže, nebo je mi to úplně jedno. Ale chtěl jsem třeba někomu aspoň trochu udělat radost, nemám na to, abych teda koupil někomu nějaký kávečko nebo tohle, v takové fázi jako nejsem, ale aspoň třeba někomu to udělá radost, kdo to vyhraje. Takže je to na dvojkovýho golfa. A vypadá to takhle, tak je to žluťák, anebo tamhle ten byl červený. Jo, můžete si zvolit barvu, tak uvidíme jeden z toho prostě. Já ho teda budu dávat taky na dvojku, na tu druhou, co ještě chci postavit. No takže v příštím videu si to asi namontujeme. Já teda musím vyřešit přední uložení, protože tady ten podvozek na to polo je na 6N2 a ona má jiný uložení. Takže já budu muset koupit to uložení na předek. A potom to tam můžeme nahulákat, já doufám, že to tam půjde. Jo, protože na 6N1 neměli podvozek, takže na 6N2 jsem vzal. No je to téměř podobný auto, jo, ale nějaký věci tam jsou jiný. To jsme si mohli všimnout tady třeba u toho okna, že jo, a takhle. Takže to si ukážeme v dalším díle. A koho by to zajímalo, mají i jako turba různý a to. Vím, že na tom jezdili na těch turbech třeba driftáci, jo, prostě je to levný a ten, kdo prostě nemá na nějaký jako značkový aftermarket jako věci, tak si myslím, že way to go, jako. Prostě tady na to ten podvozek je jako dělaný. Jo, zase nebudu prostě z toho dělat, Bůh ví co. Kdybyste asi věděli, jako na čem jezdí ty lidi kolikrát, tak hele, tohle je ještě zlatý, jo, takže nebudu tady řezat nějaký pružiny, blbosti a opravdu tohleto má být low budget projekt, takže proto jsem volil tohleto, ať si každý říká, co chce, ruku na srdce, jako jo. Takže tak, nemám potřebu z toho dělat něco, že tady potřebuji do toho utopit plno peněz, ba naopak, já budu rád, když to poskládám za málo peněz, bude to hezký. A prostě za mě pohoda, když to nebude fungovat, tak se hold koupí něco jinačího, něco lepšího. Tam bych třeba volil z těch levnějších podvozků třeba APčko, jo. Ale to zase prostě je třeba 20, jo, plácnu 20, prostě do auta, který má být low budget projekt. Takže podvozek by stál víc, jak to auto a to mi nedává smysl, jo. Takže takhle, no. Tak ještě, jak jsem říkal, obejdem si to, já jsem narazil na jeden další problém, kterým je znak, ten je jinačí. Jo, je větší, takže já potřebuji menší znak do toho, do té ABTčkový masky. Takže to bude vypadat takhle. Vůbec se mi tam nelíbí ty světla, takže s tím ještě, to je asi poslední věc, kterou bych chtěl dosehnat, tak jsou ještě jinačí světla. Oni mají buď s těma čočkama, anebo mají podobný vlastně světla, jako máš, jako je Project Svo na trojce, nebo na Multivanu T4 a takhle, s těma kulatýma. Jo, ty se jmenují Hofele Design, mám za to. Takže ty by se mi tam třeba líbily, udělat to do zelený, nebo já nevím, jo. Nějak si s tím pohrát. A nebo třeba, když mám ty modrý blinkry, tak to udělat celý modrý. Protože ta modrá vlastně tady není na předku. Takže to by taky šlo. Jo. A nebo zase udělat modrou třeba tu ABTčkovou masku. Ale to zase, aby nezaniklo. Jo, to si ještě si s tím musím pohrát, no prostě. Takže tak, co se, jo, rádio jsme dávali. Jste viděli, to funguje. Potom jsme tady dali vzadu modré světlo, to si myslím, že je jako dobrý, to mě baví. To je prostě fajn. Samolepku Harlequin, tu už mám taky, jsem sehnal, že tohle se bude muset schodit, tady to dám na střechu. A jako nejsem si úplně jistý těma zelenýma tady, ale zase to je jako celek, spíš mě tam baví ty modrý, takže by se udělal ten modrý jakoby ten prostředek.
To by bylo asi možná lepší. Co myslíte? Dejte mi vědět dolů do komentářů. Jo, tenhle ten díl byl takový víc kecací, takový seznamovací, ale já jsem potřeboval udělat video o tom vlastně, co teda tam na to auto půjde, protože hodně lidí se mě na to ptalo, jaký s tím mám plán, tak tady máte zhruba nástřel takovej, jak by to mohlo vypadat to auto a jakým směrem jako chci jít. Ještě by se mi líbilo sehnat vlastně to, ty zelený zadní světla a proházet to jako cik-cak. Jo, třeba, aby to bylo ještě víc šílenější, ale uvidíme. Jo, všechno má svůj čas. Takže takhle a teďko to teda stojí na tom, že se to musí vyvařit, no. Tamhle to je fakt teda katastrofa, je tam na tom hodně práce a ještě mi zbývá sehnat teda tu kapotu a bude to tak nějak, jo, a ten lem zadní se musí vyvařit. Jinak jako se to může začít skládat, samozřejmě se to musí nejdřív volakovat, jo, to, o tom se nebudeme bavit vůbec, ale některé části, jako třeba tadyhle ty blatníky, střecha, no, tady ten zadní nárazník, tak ty jsou v pohodě, jinak všechno se musí asi volakovat, jako rozleštit, jo, a tak. Takže na tom je dost práce, ale zima je dlouhá, takže já si myslím, že to bude v pohodě. Takže tohle bylo opravdu všechno pro tohle video a bylo to asi delší trošku, no a mějte se hezky, mrkněte na e-shop danhanuš.cz, příště už na tom bude makat. Chtěl bych tady vyšvihnout ještě teda ten nějaký boxík, aby jsme si to na to připravili. A no, hele, mějte se krásně, smějte se, bavte se, jak říká cestujte s Honzou, nebo jak to bylo. Bylo pěkný, no. Takže, hele, příští týden, ahoj. I stay the same. You must be blinded by the light.